tahle video, které jako by tu bylo v Polskurách, na Vandrech, na koncertech pořád s náma prostřednictvím svých písniček. Jmenuje se Mirek Jarovskou, poslouchejte. Tenkrát už je to stresnej klece, na Vandru ráno neskoušel barvě, do mýho somu to půjšel někde hrát. Někdo za mnou se kraj, to blbě kam pohled, není to za takový dám, a ukázal mi, jak se pomáhá. Jo, mě říkají skůmku, slyšel jsem jak dálce, tak jsem vstal a zalomili palce se smysly a začali vzhledu hrát. Woo!
Thank you.